Vítám vás u podcastu Řešidlo. Jsem Lucie Kolaříková, jsem psycholožka, lektorka a koučka a v řešidle odpovídám na vaše otázky ze života a osobního rozvoje. Dobrý den, milí posluchači. Krásný den, zdravíme. Vítáme vás a nesme další otázku v našem řešidle. Tak pojď sem s ní. <laughs> na to, ano. Jsem tři roky v mileneckém vztahu manželství jsem ukončila, milenec ale ne. Nechce rozbíjet svou rodinu, ale ani se mě nechce vzdát. Vídáme se často, máme společnou funkci ve volnočasové aktivitě. Rozumíme si. Za ty roky jsme spolu spali jen párkrát. Jde spíše o to rozumění se zevnitř. Chtěla bych to ukončit, ale zároveň nepřijít o svůj koníček. Jak na to? Stále se točím v kruhu odcházení a návratu. On mě neopouští. Děkuji za rady. Super, mně přijde, že ta chuť to ukončit je důležitá. <laughs> u toho. Tam je důležité, aby um, abyste si vyuvědomila, nebo každá tak. žena, která je v mileneckém vztahu, kde ví, že ten partner vlastně se nechce posunout dál s ní do partnerského vztahu, tak si uvědomil, co mi to vlastně dává, co mi to dává, co mi to bere, hmm. stojí mi to za to, je to to, co chci žít. A vy vlastně víte už teď, že nechcete, že to je. Já jsem to zažila, že jsem byla milenka. Možná z... nevím, jestli to zažila taky, a je na tom něco hluboce neuspokojivého <laughs> po nějaké době. A vlastně to nedává smysl, protože hmm. se to neposouvá dál. Takže když tohle cítíte, že se to neposouvá dál, tak určitě má smysl uh, to ukončit. Proč se vracíte? Co je ten důvod? Je to ten důvod, že byste přišla o tu volnočasovou aktivitu společnou, nebo co je ten důvod, protože tam je zakopaný pes, že? tam je ta odpověď na tu otázku, proč jste to ještě pořád nerozsekla, co je ta příčina toho návratu. Děkujeme, že následujete. Celý rozhovor najdete na webu firstclass.cz. Staňte se předplatitelem našeho prémiového obsahu a získáte přístup do knihovny, kde najdete dlouhé rozhovory bez reklam a záznamy z besed a workshopů s těmi nejlepšími odborníky v Česku. Už teď tam najdete besedu s Radkem Honzákem, Marianem Jelínkem, psycholožkou Lucí Kolaříkovou nebo neurologem Martinem Janem Stránským a mnohem víc. A pořád pro vás připravujeme další seberozvojový obsah. Více informací získáte v popisku pod videem. Těšíme se na vás. Sponzory dnešního podcastu jsou společnost estetické a laserové medicíny Petra Klinik, výrobce pražské čokolády, čokoládovna Steiner a Kovařík, Inka Kolagen, čistý morský kolagen na klouby, rodinná firma Elios Váš partner, který vám pomůže s energetickou nezávislostí i chytrou domácností. Společnost Chromozum. Genetické testování DNA a střevního mikrobiomu. Děkujeme za podporu.